teď přijde Martin Šihut a řekne nám konečně ta čísla. Tak, děkuji, Jakube. Tak včera jsme si, všichni tu nebyli včera, nicméně asi polovina z vás bych odhadl, že ano. Tak já už nebudu úplně opakovat, co bylo včera, bylo to přes 2 hodiny, bylo to opravdu výživné. Musím říct, že jsem z toho byl potom docela přejetý už. Takže to přeskočím a půjdu rovnou k tomu. Já jsem něco dobrého dostanu. Ještě dres za prezentaci. Bohužel nemáme M-ko, tak... Já si to dám přes sako, když tak to bude dobré. Děkuju. Takže já jenom zopakuju princip té spolupráce. Je to jednoduché, velmi jednoduché. Operátor si od nás pronajme hardware, to APčko, e-notebíčko, strčí si to do svojí sítě, na svoji střechu, na svůj stožár, na svůj komín, připojí to do svého napájení, do svojí konektivity. Čili vlastně využije velkou část svojí infrastruktury, kterou má. Ten fígl je v tom, že potom si nemusíte tu infrastrukturu od nás kupovat a samozřejmě bude to levnější. Čili operátor dodá místa, konektivitu napájení, my dodáme hardware, dodáme rádiové plánování a vlastně frekvence. Celá kapacita toho e-notebíčka bude pro toho operátora. Čili nemá povinnost na to e-notebíčko pouštět ještě někoho jiného. E-notebíčko si obsluhuje sám přes API, které bude mít. Čili on si tam definuje klienty, on jim přiděluje rychlosti, on je odebírá, případně dává jiné. Takže to je jenom z minula nebo ze včerejška. Tady pro ty, kteří nebyli, tak v podstatě my jsme vybrali Telerad. Telerad tu dneska je, velmi příjemné překvapení pro mě, že přijeli. Výhodou, kterou pro nás rozhodla, byla ta, že mají embedded EPC, čili tu core část mají v tom rádiu. Ten prvek je naprosto autonomní, nepotřebuje už nic jiného. Je to všecko all in one box. Takže to bylo v podstatě to, co z našeho pohledu rozhodlo. Tady pro ty, kteří nebyli, tak jenom zopakuju to, co jsem říkal včera. Pokud někdo z vás kupuje a nasazuje do sítě zařízení v 3,7 GHz, tak vám doporučuji to relativně rychle sundat. Relativně rychle bych to tak odhadl v krátkých měsících, protože v podstatě všichni, kteří spustí svoje sítě, si samozřejmě budou monitorovat. Tohle teleradní zařízení umí fungovat jako spektrální analyzer a my opravdu každý večer, každou noc v podstatě uvedeme analýzu toho spektra, co on poslechne a ty případné místa, na kterých to běží, si potom poměrně jednoduše budeme schopni najít. Zařízení funguje v režimu 4x4 MIMO. O MIMO už dneska mluvit nebudu, o tom jsme se věnovali poměrně dlouho včera. Vysílací výkon vidíte 30 dBm plus 18 anténa, čili 48 decibelů proti Wi-Fi nám, které mají 20 decibelů. Vidíte, že to je jako obrovský nárůst vlastně vysílacího výkonu. Je to malé, má to 8 kilo, velmi jednoduchá montáž, i když teda jednoduchá montáž, ale musí se to udělat opravdu pečlivě. Uprostřed to, co vidíte, to je to APčko, vpravo to, co bohužel nevidíte, protože to blbě vidět, to je SUčko, CPčko, je to malá krabička velikosti A4. Ti, co jste dělali 3,5, tak v podstatě to vypadá téměř úplně stejně. Váží to asi 2 kilo. Tak, tohle už jsem taky včera říkal, nicméně pro ty, kteří nebyli, tak to rychle sjedu. Toto jsou ověřené z testu technické možnosti. Máte tam, kolik je na sektor down, kolik je na sektor up, jaká je odezva v roundtripu, někdy je to trošku menší, někdy trošku větší, moc se to nehýbe, ten jitter je tam opravdu poměrně nízký. Zastavím se trochu u té viditelnosti. Funguje to na nepřímou viditelnost. To si ale nepředstavujte, že to jede přes věžák, přes kopec, přes 100-metrový les, takhle ne. Ale když to máte třeba přes 1-2 stromy, nebo přes jednu střechu sousedovic baráku, tak to jede, funguje to spolehlivě.
Tohle je třeba možná si uvědomit, že to je poměrně velká výhoda, protože když máte někde nějaký Wi-Fi site a vytvoříte teď na něm sektor, tak nemusíte jenom přepojovat svoje současné Wi-Fi klienty do tohohle z toho na tu 3.7, ale vzniknou vám tam v podstatě i nové možnosti, protože celou řadu těch klientů jste nepřipojili, protože Wi-Fi na přes strom prostě nejede, nebo přes barák. Takže vlastně vám vzniká i možnost nejenom to použít na přepojování stávajících zákazníků, ale získat na tom i zákazníky nové. To dneska beru letem světem, já vás nechci úplně napínat na ten poslední slide. S Telradem máme v podstatě dojednaný upgrade letos softwaru, teď na podzim, který nám dodá multi-user MIMO a podporu 256 WAM, čili ty sektory budou na jejich rychlosti budou navýšené. Není třeba měnit nic, je to softwarová záležitost na straně siteu a CPčka, no multi-user MIMO podporují z principu, tam oni nepotřebují žádný nějaký upgrade firmwareu nebo výměnu. To je, co se týče letos, toto je záležitost příštího roku, kdy víme, že Telrad, a slíbil nám to, bude mít nový produkt, který nám udělá na těch sektorech 300 megabitů. Tam musí dojít k výměně hardwareu. Na straně APčka, na straně CPčka, tak jak jsem včera říkal, se nemusí to CPčko primárně vyměnit, ono bude fungovat. Nicméně nevyužijete prostě tu výhodu toho, že ten sektor se jako zvýší jeho rychlost. Čili kdybyste všechny ty klienty tam nechali, tak oni budou zpomalovat v podstatě, no nevytížíte potom jo, těch 300 megabitů, protože ty CPčka, které tam budou, budou prostě pomalejší. Tak, pár takových nějakých poznámek. Čili lokální operátor si zajistí přípravu toho místa, čili stožár, bude ho možná muset někde ji upravit, dát tam nějaké výložníky, ty antény musí být od sebe poměrně daleko. Ne jak na těch Wi-Finách, kde to mydlíme přes sebe jedno přes druhé, tak tady ne, takhle to tu úplně nejde. Musí samozřejmě připravit zálohování, dostat si tam konektivitu, jedno veřejné IPčko. Včera byl dotaz, proč tam potřebujeme vlastně nějaké ty IP adresy, proč to nefunguje v režimu bridge, dlužím odpověď, to jsem včera neviděl. My to používáme v režimu bridge, ty IPčka nejsou pro to samotné zařízení, jsou pro ty klienty koncové. A ještě jeden otaz tam byl, PPP over Ethernet, ta podpora tam je, nemáme to otestované, protože my to neděláme, takže nějaká podpora tam je, jak a jestli to funguje, to neumíme říct, ale snad ano. Tak, my zajistíme montáž, následný servis, tím, že je to pronájem, tak případné výpadky, nebo jak bych to řekl, když odejde to zařízení, tak vím, tak to samozřejmě vyměníme. Máme otestované IPTV, ten QoS funguje na linkové vrstvě, na tom rádiu a je to opravdu naprosto spolehlivé, ta televize. Samotné CPčka, jestliže všechno s hardwarem na straně APčka, jde za námi, ta CPčka u klientů si samozřejmě musí vyřešit ten regionál sám. My, když budeme prodávat, tak CPE kategorie 4+, za $85 od nás můžete mít. Včera jsem odpoledne, když jsem se tak bavil, tak celá řada lidí za mnou chodila a říkala, no jak to vlastně bude celé to plánování. Jsem říkal, no to musíme udělat spolu. Vy nám musíte dodat ty body, kde to chcete. My na tom uděláme nějaké rádiové plánování a vlastně je to taková jakoby debata, diskuze mezi námi dvěma. Je velmi důležité, když o to budete mít zájem, tak nemyslet jenom na to, hele, já bych chtěl tyhle dva sajty a víc už toho nechci. Je velmi důležité, abyste se trošku podívali jakoby do budoucna a říct, no a my bychom asi chtěli trochu větší to území. Protože se vám může stát, že přijde někdo jiný a protože to rádiové plánování prostě nejde udělat tak, že se ty sektory naplácají přes sebe, aby se rušily, takže prostě už tam nebude ten prostor. Takže tady trošku doporučuju dívat se o pár kroků dopředu a nedívat se teď jenom na aktuální potřebu. Abyste si byli schopni v podstatě nějak trošku v té hlavě představit, jak to děláme, to rádiové plánování, tak
budeme používat režim ABAB Channel Reuse, čili vždycky dva sektory a dva sektory, ty, co jsou protiléhlé, tak jsou na stejné frekvenci, čili ten modrý, horní i dolní sektor je na jedné frekvenci a ty východo-západní jsou zase na stejné frekvenci, každý 20 MHz kanál. My jsme se rozhodli cestou malých buněk, zhruba do 5 km, žádné makrobuňky dělat nebudeme. Tady ukázka, jak tady jeden Ostravák trefně poznal, ano, je to Ostrava Poruba. Čili to je poměrně velké sídliště, nicméně není tam až tolik rodinných domů a vidíte typicky, že tam se třeba vejde do Poruby, je to asi, já nevím, 40-50 tisíc lidí tam bydlí, se nám na takovéhle území v podstatě vejde těch sektorů zhruba 10. Víc se jich tam moc nevleze. Jo, možná ještě jeden by se tam třeba vešel. Takže to je ukázka toho, jak takovéhle konkrétně jedna čtvrtě rádiově je naplánovaná. Toto je město Polička, 10 000 město, 4 sektory a je konec. Víc už tam prostě nedostaneme. Tady vidíte, že oni nejsou otočené o 90 stupňů, můžou být i stejným směrem, to v zásadě nevadí, protože v tom okolí té Poličky žádný další site neplánujeme, kde by se třeba nějakým způsobem rušili. Tady, taky už jsem včera ukazoval, to je jenom ukázka toho, že když se jedno území překrývá třeba dvěma těmi sektory, to znamená, tam ta žlutá vyšrafovaná část a červená vyšrafovaná část, tak my umíme říct tomu sektoru, tomu koncovému zařízení, na který z těch sektorů se má loknout. Takže takhle může vypadat ještě jiným způsobem to naplánování. Tak a to je možná už teď všechno. Jo, včera jste se ptali na to, jaké podá nabídne tarify. Tady jsou naše tarify. Síť budeme spouštět teď na podzim. Tohle to jsou naše tarify, které budeme mít. Dole je poznámka, což někteří z vás nepochopili, jak to vlastně bude s tarify těmi vašimi. No ty si udějte, jaké chcete. To je na vás, my vám do toho nebudeme hovořit. Tak a myslím, že teď přijde ten poslední slide a to jsou ceny, které jsem slíbil. Ceny jsou podle velikosti obce a tady vidíte, jak jsou odstupňovány. Když vezmete, že na to zařízení můžete udělat cca 50-60 klientů, tak vám to vychází na stovku, někde třeba necelou stovku měsíčně. Tohle jsou ceny za hardware, za to rádiové naplánování, za frekvence, za všechno. Čili zbylá část zůstává vám. A doufám, že jsem vás teda tou cenou docela potěšil, že není úplně tak jako drastická, jak jste si někteří včera představovali a báli se toho, jak to vlastně bude. Tak, no a já jsem asi na konci, tak nevím, včera jsme si z nás někteří dělali legraci, že jsme to měli s Jakubem jak domluvené, jak Horst Fuchs, jo? Co máš dnes, Horste, pro nás nového a tak dále. Ne, máme to domluvené, netrénovali jsme to, tak nevím, Jakub, jestli něco. Tak jo, jsme u cen. Tadyhle ty ceny, to jsou za pronájem jednoho sektoru. Ano, toto je jeden sektor. Jeden sektor je jedno rádio, jedna anténa, to je dohromady, a toto je za každý jeden. Ten, kdo se rozhodne pořídit jeden sektor nebo dva sektory, tak přijedou lidi spody, technici, kteří to nainstalují, podají prostě kabel tomu operátorovi, tady si to zapíchni, nastaví to tak, jak jste se dohodli a jak rádiové plánování umožnilo. A ty CPčka si nakoupí sám, buď teda u vás, nebo kde chce, a uživuje se klienty až do počtu 127 na jeden sektor. 127 příští rok, letos je maximální technický limit 63, to je takové blbé číslo, je to 64 minus jeden technický. Jo. Víc na ten sektor technicky teď nepůjde nastavit, ten šedulovací plán my používáme takový, který umí maximálně 63 klientů, ale příští rok, když vyměníme v tom místě ten hardware, tak by mohl připojovat další.
Já vám můžu možná naznačit v podstatě, že ten příští rok, pokud bychom měnili ten hardware, tak ty ceny nebudou drasticky jiné. To znamená, my vám vyměníme ten sektor za 300 megabitový a nebude ta cena drasticky jiná. Já vám ji teď úplně neumím říct, protože my ještě s Teleradem se musíme trošku pohádat několikrát a tak dále o cenách. Oni mi naštěstí teď nerozumí, tak to můžu říct. Takže to úplně přesně nevím, ale já už nějakou zhruba indikaci od nich vím. Tohle vlastně je shrnutí celé velkou obchodní nabídky. Takže máme tady nějaké otázky. Některé z nich jsou na tělo docela. Ta jedna otázka je ze včerejška. Jak budeš mít v podě naceněné ty služby ve vlastní síti? Když jsem to ukazoval, to je toto. Toto jsou naše tarify, s kterými my spouštíme letos. Výborně. Já jsem ještě chtěl jednou zvednout otázku toho vlastně těch výhradních tvých regionů, protože to tady zaznělo včera, ne všichni tady včera byli. Když my tu prezentaci ze včerejška zveřejníme, tam, kde je registrace na včerejší seminář, tak tam bude uložená i s videem, takže si budete moct pustit. Ale přece jenom tohle je pro posouzení té velkou obchodní nabídky důležité. V regionech, kde my působíme, primárně si samozřejmě budeme chtít ty frekvence nechat pro sebe. Nicméně, před chvíli jsem to tu diskutoval s jedním operátorů, my působíme v Praze třeba, ale Praha je tak velká a my tam ty zájmy zas až tak velké nemáme, takže si dokážu představit, že třeba v Praze, jo, zrovna je lokalita, kde bychom asi byli schopni se domluvit i s jinými. To samé dejme tomu Brno. Brně my taky nejsme úplně super velcí, na tom Ostravsku, tam asi se nám to úplně pouštět nebude chtít. Takže přijďte. Dokážu si představit, jo, i nějaké dohody v tomto směru. Výborně. A teď technické dotazy. A 37 synchronizace. Potřebuješ ji synchronizovat s ostatníma držitelama úseků? Ano. Tady my se budeme muset dohodnout primárně s Vodafonem. Já doufám, že tak jako vždycky. Tak, jedna otázka na tělo. Když přijde třeba Sandel a bude si od tebe chtít pronajmout frekvence, jestli mu je pronajmeš, já nevím, jaký je důvod téhle otázky, ale byla položená. Včera tady někdo zase strašil Santelem, tak je to někdo, komu asi Santel šlape do zelí. Odpovím diplomaticky, raději bych si tam našel někoho jiného na takovouhle spolupráci. Tak ale já nechci tady dělat, nejsou tady zástupci Santelu, aby se vyjádřili, nechci tady dělat žádného moderátora jako virtuální diskuze, ale Santel, myslím, má svoje 2x40 MHz, oni mají 80 MHz blok s Nordic Telecomem, tak nevidím jediný důvod, proč by si pronajímali odpody další kmitočty. K tomu není, je to tak. K tomu není, ne, a myslím, že nebudou cítit takovou potřebu. Technická, kolik musí být ten odstup antén na stožáru od sebe? No, pokud možno co nejvíc. Pod 5 metrů už dochází k degradaci toho signálu zadním lavokem, té antény, která je k tomu otočená, čili ideální je, když je mezi nima překážka, pokud možno nejvíc a úplně nejmíň, je tak jako radíme metr nebo metr a půl, teď si to nepamatuju úplně přesně. Kritických je metr, metr a půl je také optimálně. No, takže úplně technicky nejméně je metr. Tak, ceny jsou bez DPH uvedené. Ceny, tyto jsou z DPH, to jsou koncové ceny, tady tyto jsou bez DPH. A to jsou všechny otázky na slide, aspoň až si nějaká nepřipadla v průběhu. Využitá CPE jsou taky Telrad. Je možné využít jiná CPE? Na to jsme tady částečně už odpověděli, ale můžeme to říct ještě jedno. Můžete teoreticky použít i jiné než Telrad. Ale mně to upřímně čeho moc nedává smysl, jo? Protože zrovna třeba tyhle z Telradí, která jsem popisoval, mají jednu výhodu a to je, že jedou v modulaci 64 k vám i v app,
což třeba jiná levná CPčka nemají, takže nám třeba v danou chvíli nedává smysl tam použít jiná než tato. Ušetříte třeba $5, a to nedává moc smysl. Kontakt na Telrad. Telrad tady má stánek, tak tam jděte a vemte si vizitku. Řekni, že to mají na tom plánu číslo 47. Mám říct, že je to stánek číslo 47 a máte ho na plánku a ty plánky máte takhle zasunuté v těch vysačkách. Telerad jsou tam, kde dámy, takže na nás můžou zamávat. Kdybyste je hledali, tak můžete za nima přijít. Perfektní. Cena za sektor je podle vesnice, kde je AP umístěno. Znamená, je tam hustota obyvatelstva. Nebo podle toho, co osvítí dotaz, tak... Aha, čili jako jestli to leží v katastru té obce, anebo spíš kterým směrem jde ten sektor. Kterým směrem jde ten sektor, logicky, protože tam je ten obchodní potenciál, je v místě toho sektoru, a ne tam, kde je umístěna ta anténa. Odpověděli jsme na otázku, tady není autor uvedený. Zeptal se a zmizel. Je to všechno? To je všechno. Má někdo nějaký dotaz publika? Tak jo. Tak to jsem moc rád, že jsme to vymysleli tak jednoduše, že vám to všem úplně jasné. Cena koncových zařízení u těch klientů je $85, včetně simky. Teď jako je propous pody. A včera jsme se o tom bavili, byly tady dotazy na to, jak probíhá servis, jak vypadají záruční podmínky, aby jsme to neopakovali dvakrát, tak se prosím podívejte na ten záznam. Všem, kdo se zúčastnili semináře i konference, rozešlo odkazy právě k téhle 37, a nebo je najdete ke stažení tam, kde jste se registrovali. Tam je program, tak tam je tradičně, my máme ke stažení prezentaci, když dá autor prezentace souhlas, a je tam i to video, když dá souhlas se zveřejněním videa, anebo potom na videokanálu SP Consulting. Tak fajn, to já myslím, že nejenom výkon při prezentaci, ale i ochota udělat takovouhle velkou obchodní nabídku pro nás regionální operátory, to je dobrý počin a musíme ho odměnit velkým potleskem pro pana Martina. Já vám děkuji a teď jsem zjistil, že tam mám ještě jeden slide. Jo? Tak ještě, jestli ho tam můžete chviličku nechat, v podstatě 3 kroky, co musíte udělat. Zvažte si, co chcete, udělejte si seznam bodů a napište maila. A tím se to celé spustí. Start v listopadu. Tak jo, tak teď už vám opravdu děkuji.